A teď vám řekneme o kuriózním případu vandalismu. Strážníci městské policie v Třebíči si všimli ženy, která fixou malovala na tamní historickou mohylu. Ženě vandalce je přitom 52 let. Podrobnosti má David Pik. Sprayerům nebo vandalům, kteří ničí fasády domů, je většinou okolo 20 let. I proto je 52letá žena z Třebíče naprostý unikát. Fixou poškodila betonový podstavec historické Masarykovy mohyly na Hrádku v Třebíči. Celkem tam namalovala a napsala 6 obrazců a nápisů. Měla ovšem smůlu. Při jejím vandalství si ji všimli strážníci městské policie. Hlídka pak ženu na místě zadržela. A nejen věk ženy strážníky překvapil, také vysvětlení jejího jednání bylo neobvyklé. Nápis a obrazci prý vyznávala lásku svému partnerovi. Případ strážníci předali státní policii, vše nejspíš skončí jako přestupek a ženě tak za její milostné vyznání bude pravděpodobně hrozit několika tisícová pokuta. Přitížit by jí ale mohlo to, že nápisy a obrazci poničila historickou památku.